Nazdar přátelé, já jsem Snake a vítám vás ještě tady u toho týrání u hry Resident Evil 6. Jdeme na to. Doslova reálně, z mý dobrý nálady, z to přesunul a kvůli to všechno nálady. No, já se musím brzdit, jo. Co mám jako dělat teďka? Jezdit. Kámo, to má reálně jako skákčeme v tom mrakodrapě. Teď ta hra je vtip, kámo, ta hra je jenom, jak jsi to říkal, to je joke, jak svině. To je těžký díl. Já ho prostě... Leonova kampaň byla dobrá, Chrisova byla decentní. Tohleto je vyloženě už shitfest, ty vole, a to je jediná, o tom ani nic, ty vole. Tam reálně v té jediné kampani je víc puzzlů, víc puzzlů, než tohle reálně o gameplay. Třeba maso taky, kámo. Co se vyhlo auto, jak úplně... Co ty auto, jak si... Kam on nedá... Helikoptera, bora. Úhel kamery nejlepší na světě. No, super. Vy tak to nehrajte, ne, my to chceme dohrát. Chceme mít ten... Zachrání mojí prdělku! Yes, you can! I'm coming! Chyba, spadnu, vole! What, co to je? What? Auto! What the fuck? Ahoj, piči. Hele, ale viděl jsi, že já jsem naboral do osobáku a v té kaceně byla dodávka. Nevšiml, protože já jsem viděl svůj tu, já jsem viděl svůj pohled, já jsem to úplně nemimo. Čím jste viděl, kudy ma jdeš. Jako těm autům se reálně nedá vyhnout. Já to nepochopím, jak to, že když to streamujeme, ty vole, tak to takhle nehorázně pohodlíme na těch pasáže. Když jsme to hráli mimo kameru minule, tak jsme to dali u toho pohodě všechno. Jo. Čo, můžu je výborně, ty vole, můžu tady takhle střílet tvoje do kreténu a nechci mi ty to nabít. Ty píčo, tady ta hra, a mi vysírá. Cože? Co? Vůbec nevím. Můžu vystřelit, utěkuju, můžu utěkuju, ale můžu. Ne, to byla hra. Thank you.
Vole, prostě už mi vysvětlit, proč můj dostřílet, to není zále, ty vole, a ne dobře. A ty se jim jsme se nevysekali. To jo, no, to bylo pevo chlup z nosu, ty vole. Kámo, tak co to je? To ani nevím, jak dáváme. Zase jsme se měli vysekat. Kámo, nevysekali. Výborně, proč mi přišel, vole? Na nás bude posílat nekonečno aut, ne, určitě. Já jsem se nás napil, že byla tady jak ze mnou. Všem těch aut, ne? Wow, to je napínový, ty vole. Tolik těch aut tam se ani nebylo, ty vole. Borečci. Zvrk má bejt, ty vole. To už kamo je, vole, to už ty pičo, vole, dává větší smysl to, ty vole, že v Resident Evil 5 má ty obrovský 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 obrovský, vole. Motorka, která přišla, dámy a pánové, úplně všechno, ty vole, narazilo, tak jí porazil zasraný sloup. Já už nechci, věříš mi? Pičo, kam nábude, proč to mi lidi nebudou, kam nábude. Ne. Alright. Enough about Redfield, Jesus gets off. Ten musí pík, má granátomet, ale jak se si... Zamíříš a trůhle nikam. Míči režim z Euro. Ale nemám granáty, jak to. To je pak problém. Co to je, co máme louku? Co máme? Přežít. Přežít. Jo. No, respektive tady máme zabíjet všechno, které jsou všechny enemáky, ale jak víme, tak musíme ještě dát extra archivuje to třetí skript Resident Evil. Ty vole. Já to tomu tady taky. Tyjo, to se otáčí tak dlouho, ta kamera. Ale to je to, máš kupený out. Ne, ale mám ho na, já mám ten EA Play, takže ho máme. Tyba. Kdybychom si možná mohli dát jako takovou oddychovku po rezervu, že jste... Já ho nemám nainstalovaný, to až to nainstaluji. Bo jenom když já to hru ani nepotřebuji, to bych já ono potřebuji. No jasný, jo. Výborně, ne? Dropping like flies. We'll have this mess mopped up in no time. Ty vole.
jsou. A už mám staminu. A raketka. Je hltička. Co s ní asi můžu dělat? Nic, protože kamera kouká na tu helikopteru. Proč? Chápeš to? Nechápu, já už ani nechci nic chápat, vole. Proč ta kamera skurvá, vole? Si dělá, co chce. Já nechápu, jak ty vole jsem kdysi dávno mohl hrát, jsem úplně mohl zpoužívat toho Residenta, ty vole. Já ho miluju, já ho miluju, ale ne tohohle. No ale já právě myslím, ale tohohle, že jako můžu to hrát, ty vole. Možná žebřík. To bude jiné Resident, já vím. Třeba ta pětka mě bavila, jako to neříkám, čtyřka taky, jo, ona nebyla takhle pitomně, dementně akční, víš jak. To se nějak dalo, ale ty vole, tohle. To je hollywoodský, hlavně ty věci tam dávaly smysl, ne, machal se tam ty kokodáci, ty vole. Já vím, tady vlevo je hnedka žeružík. Vlevo, jo. Krabice. Through all this running, I'm taking that chopper out! A on vyskočí za náma, ne? Ale. Mám takový pocit, že ty můžeš tu helikoptéru skurvit Magrumem, ale musíš jakoby najít nějaký místo, kde on bude přistávat. Hele, chytka. Co on dělá teďka? No musíme toho helikopteru skurvit, ale ty můžeš skurvit, takže na ní naskočíš, ale já už si to připomínám, jak to dělalo. Ale já mám takový pocit, že ty můžeš skurvit tam tím žebříkem, že tam půjdeš, ale ty tam musíš jakoby naskákat. Jak máš tady tu tyč, tam máš žebřík a když se potom žebříku to vezmeš, tak můžeš tu helikopteru skurvit. Tak to můžeš ji otestovat tamhle na tu stranu. No vůbec nevím, já kámo, vůbec nevím. Tam máš žebřík. A myslím, že když vezmeš potom žebříku, tak tu helikopteru myslím, že můžeš teoreticky... Tady na ten žebřík jak tu teďka? No, myslím, že tam máš nějakou cestu po to, aby můžeš tu helikopteru naskočit. Nemáš tam ještě nějaký nejvyšší místo? No už ne, to je nejvyšší. Helikoptera nějak přistát, pohádám. Dobře, když tady asi můžu ještě dát. Morem! Já kamo, tak si hrozně vysírat. Našel jsi nějaký větší vyvýšený míst. A už nemůžu hlavně zpátky. Nějaký... Tak ho musíme někdo dostat dolů, aby si vzdál, jakoby. A na něm většinu skočit. O, jasný! Já jsem musel skočit dolů, ono už to nešlo zpátky. A zkusím asi jiný, tyhle, tady ten nauno, ty vole. Ale ty to můžeš zkusit. On teď zrovna z té houpu, ne, a tyči, ty vole. Je tamhle. No já tam zrovna nejsem, ne, ty vole. Říkaj, už tam jdu, ty vole, už je pryč. Tak to je v píči, jo. No, tak to, kdybych tam zůstal, vole, tak... Ale kurva, to je zdlouhavý do píči, nemůžete už majit jako na to, vole.
Můžeš do něj střílet z té strany? Já ho nevidím právě. On je furt za těma barákama. To já si zkusím. To zase nic nevidím, protože na mě začal svítit. Vždycky jenom polítne, že na ní nemůžu. Ochu, já to mě nezvládám. Hele, já vím, já nevím, co mám dělat. Jo, dobře. Les, ty demente, skurvenej. Oni mě schodili dolů, ty kohoti. Oni mě schodili, ty zmrdi dolů. Jaký zmrdí? No ty co? No ty pičosáci tady, já nevím, jak se jmenují, vole, mrdky skurvený, vole. Prostě tady ty kreténi, vole. Co skákali z ty helikoptery. Aha. Tak oni jenom do mě stříleli a s tím mě schodili. Protože on lezl, jak když si táhal, vole, holuba z nosu, ty vole. Já nemůžu mířit nahoru, ne? Tak jo. Musíme zase čekat. To je fakt... No kámo. Prý kamera je druhý boss fight. To jo. Já mám 5 granátů. Co? Já mám jít za tebou nebo co? Ne, já prostě nudím, tak já tě tady jen tak prostě... Já usunu to kamu. Granátů vezmu. Helikopteru jsem na stylově, moc to zároveň až ven, ale tak je. Jestli tu helikopteru mohl za první sundat stylově a za druhý si mohl dostat achievement za to, ale tak... No to nešlo, já jsem mačkal tu kostičku a on lezl jakože... Víš co, ty vole. No a během toho, co jsem lezl, tak oni po mě stříleli a samozřejmě ten zásah mě hned schodil dolů. Co je ta hra, ty vole? Normálně jaká máme Blooming Mad Ruin Vánoce, až tu hru mé vody instaluju, to už jde nesmáhá. Ale hlavně už se už nikdy nemusíš nemusím myslet na to, že jsem to nedohrál. Už můžu oficiálně říct, mám to i zdokumentovaný, že jsem to dohrál a že už tu hru v životě nemusím zapnout. Ty jsi to vlastně dohrával na to, ne? No tohle na myslím, že jsem tam pojím. Maybe they have an oil baron or two in their pocket. Oil brands, pička mohle, ta hra mi taky jebe, ty vole, zhruba způsobů, hlavně ty vole tím, že nemáš do piče místo v inventáři, kurva. Nechal se tady Benny vzadu. So the whole world's going to hell. Co to kurva bylo? Well, shit. As long as there's no pressure, right? A Majku, ty jsi hrál z Dio 6. Já to už mám sobraný auto. A jako Mike to napsal dobře, vole. Kamera je druhý boss fight. Má problém. No, ten musel se poměnit nějakého zmrdat, ale ten byl. Ale ben. Ten se za chvíli vylíhne. Ní leze nějaký hovaďák. Počkej, uni.
Zase se nechtěl teleportovat někam do prdele, ani nevím kam. Já ho odmrt granátem. To mám taky plný spojení nebo ty vole? Ne, já ho odmrt granátem. Ne, ale jako to vy, ale já jsem viděl, jak ty do něj střelil, on dopadl sem. Semhle dopadl. A najednou byl úplně někde jinde. Nebo se zmizel před očima. Jaký glitch, no. No a ty seš najednou úplně ve předu, ty vole, nebo... Smol? Někam z těch hře jede, ty vole. Já reálně vidím, že tady jdeme teleportovat, ty vole. Ale lagovat se ti nemůžu, protože kdyby jsi mě viděl v lagy, tak bych viděl i já tebe, jakoby jinak. To je chvíli nahoru. Ty vole, jak vždycky spadne, ne? Ten píčusák, ty vole. Aha, potřebuji, aby se sem šel ty nahoru. Jo, a nabijem po druhý jeden granát. To bylo efektivní. Kurva! Čeká, co lékárničku jsem to. Ty vole, co tady ten pičusák s tou rukou furt? Jo, tam je. Les nahoru, kámo, otevři mi ty dveře a my jdeme odsaď, tady to nemá tady tu vedej bojovat. Ale on má zmutovanou ruku a pak zmutuje ještě jednou, jo. Co to je, ty vole? Dobrý, mám tady dva, jo, to se taky budu líhat, takže... Co mám dělat, kam mám jít, nebo co? Musíš mi otevřít tady ty dveře, který tam jsou. Jerry, it's open! Pojď. Jo, běžím. Tak to otevírej, neču na to, ty pobáv, krávo. Ty jsem je otevřel už. Jo, já ty, to je dobrý, já to mám vloglý. Pojď, jeli. Je to nejde otevřít. Je reálně jde otevřít dveře. Já tě vidím ještě furt tamhle. No právě, protože mi nejdou otevřít dveře. A oni jsou otevřený, hele, já jsem šel za tebou ven. Tak proč já ty vole tam nemůžu jít? Tak ty to máš buglí. Ty pič, hochu! Ty pič! Normálně ne, ty pičo, končím moku, nech mě zabít, nech mě ty vole, abych byl mrtvej. Tyhle, tak to je sračka. Ty pičo, ty krávo. Tak mě zabij, ale! Ty pičo! Síla, kámo. No, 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 no. To bylo děje, kámo. Helme, já nemám sluch. Já nemám sluch. Počkej, počkej. Ale uděláme to asi takhle, jo, asi tam rovnou asi naběhni nahoru a... Jo. Ale já tady to nemám, kámo. Tady asi to nějak přijde vlastně... Ty vole, co to dělá? Ježíši Kriste! Ty vole, přebij to, ty pičusný dementní, ty vole! Uá, já chci, ty vole, chcípnout normálně na mor, ty vole! Výborně, ještěr. Tak, máš otevřený dveře. Jo? To je dokonce, že budou otevřený aspoň. Kurva, proč se jsi pořídíš, ty dva krávo? Pojď, dělej. Ne, otevíral se? Ne. Ne. Já je neotvíral, protože jsem nechtěl, aby se to zase glitchlo. Podělej. To mizíme, vole. Ježišmarja. To je shitfest, ty píčo, dneska, ty vole, normálně. To jo. Smells like death.
Just like Adonia. Počkej. Lékárničky musím vyřešit. Výborně, další dýhnutí. Další výhnutí. Další dýhnutí. Kurva ty. Jako třeba náboj do toho deserta. Vyzíme. Kde? Tyva, dělej, pojď, zmačí to, pojď, dělej, jsou tady zmrdí. Ty pičo, nahoru, běž. Ty vole, proč střílíš do skoru, ty blbá krávo? Pojď. Ty vole, jenom je počupanáka, ty vole, normálně. To nejde, kámo, tohle. Ale tady jsi nechal bednu. Já vím, protože jsme zrhali. Ty vole, docela hlubu, no. Normálně. Já už mě chytám migrénu, ty vole. Povídej. Tyjo, ta kamera zase ne. Co to je? Super. Jsem dole. Ta hra je jenom fakt. Sračka. Mám tady zase problém. To je no jasný, už se líhne, vole. Jako by jich tady nebylo málo, že? Těch zmrdů se jim líhá, ty vole. Ty vole, on než namíří, tak my jenom okoráme pidjour, ty vole. Někam běžíme, jenom tam běží, ne? Kde já? Jo, tak to jsem. Jo, to jsem tady, otvírám dveře, kámo, Hurry, get in! Pojď. Já bych rád, jenomže já mám tady fakt jako problém. Kde jsme ty dveře? Tady. Aha. Piči! Jo, tady je ta mrtvolina. Tak na mrkovinu tam a běžíme. Já vím. Kde seš to píči? Jsem dávno vzadu. To tady musíš držet i při běhání furt ten píčusák, ty vole. Jsem to mít i v pětce, to je tak stejně. Ano, taky musíš držet. Tam ale v pětce to není takhle debilně akční, vole. Pál jsem u dveří, honem. Píčo! Ne, mám dost, vole, jak ty čo můžete trefit, ty vole, jak tam doslova ty vole stěna, píčo. Co se tohle? Don't get too close, you'll be ripped to shreds! Yeah, thanks! I know what a chainsaw can do! To je dobrý nápad, užít ty vole. Dobrý, netrefil jsem se. Dob. Len. Aha. Did that do it? Já jsem do ní střel sniperkou, abych měl větší damage. Se tohle. Ale můžeme se shodnout potom, tam můžeme se shodnout potom. Že jakmile teď stačku dohrajem, tak už jí nikdy je zmíní. To ne. To nikdy. Nikdy. Už nikdy. Nebo. Hej, musíme natočit nějaký úplně jako závěrečnou scénu, ty vole. Co to letadlo tady? Dobrý den. Tak to nedávám.
já jsem v rukovnici. Počkej, nemám místo na lékárnu, vydrž, vydrž. Musíme si udělat trošku pořádek, jo. Vydrž. Dlouho jsme se nekoukli na inventář. Musíme vydrž. Tady je. Já bych měl tolik lékárniček. To fakt? Panče, co blání, zníš, já se dneska překafuju normálně, ty vole. Hele, co, máme další příspěvek na kafe. Super. Dankeschön. Tak počkej, lékárnička, jak to vyřešit? Takhle. Máš do života, že se vylečím vedle tebe? Mám tři. Tak, Mike Pri, buff. Ještě se přebijeme všechny zbraně, počkej. Já mám to všechno přebítý. Já ne. Dobrý. Já už ne. Bude to ještě... Nechci. Bude to ještě dlouhý, každopádně díky moc. Zajímavé je, že vždycky se potkají a povídají si, tak zrovna nikde nic se neděje. Let me handle this. But your orders were to avoid contact with anyone. Leon's not just anyone. He saved my life back in Red. Look out! Tak, aby to bylo zaokrulený. Tak to je. Leon, the plane. Kamo boss fight, tak svině. Jaká ti. Welcome to the club. You get used to it. Hlavně přišel jsem na ten boss fight v momentě, kdy už jsem všechno vystřílel. Dávej, dávej. Kurva, ten magrum ty píču dává. Kurva, fix! Oni. Já jsem. Jonis. Dobrý zdrá, jdem si polupit. Jo, počkej, házím. Pak na hlavu. Ty, pak na hlavu. Už jde. Rozkopej to, pěkně, tak. Už je ho, hokej ty hukačka. Pěkně. Tak to si udělal jiný kombo, kámo. On tam to salto a pak ještě to postřílel na zemi. Pak ty barely využij, když budeš mít pozdrav. Jo, oni jako vybouchnou, že jo? No to obvykle vybouší barely dělají, ale.
Roger. Ale co víš, třeba možná způsobí mrazíčky. Záleží tam tam? No, zkusím to. Čekám, až pojď dolů na ty barely. Pojď, pojď. Pičo, daj mi fouknu. Co vy tam děláte, jestli tam jako teďka jako užíváte volna? Startujeme auto. Zajímavá práce. A on leze nahoru. Ale já bych jen uhl hlavně z cesty, jo, protože jedu. Trefuje z vás spolu. Okay. Běží. A běží na mě, tady mám to. Čo? Ani ho to nezastavu. Právě. A bude si mít vykličku. To mě zajímalo. To má ty ruce v prděli, jako, nebo kde je do piči, jako co? Jo. Mají zvedu tu sniperku, jsem dobrý, je trefil jsem na kapelní kůlku, ty vole. Kukla stál na místě a já jsem se netrefil. Like I said, indestructible. Kudátý. Ty mám pohyl granát, jo, za ovo. Já nevěděl, že mě zajímalo, jakoby pod kdy on si podává ty granát. Jako já nemám lékárničky, kámo. Ale co je oslabina, přípu nebo hlava? Aha. Penis. Say he is, he'll be fine. Okay? You're right. We should hurry. Kdy to skončí? Za chvíle, vole. Co říkáš, už to bude za chvíle, vole? To jsem si myslel za chvíle, tedy vyroku jsem si neuvědomil, který je vlastně ještě na pasáž, která je na hovno. S lodičkama, jestli si pamatuješ. Já nevím, možná to bylo taký trauma, že už jsem to radši zapomněl. No, to je to. Já prostě nemám místo v inventáři do píči, chápeš, ty vole? Já nemám nic, ty vole. Nemám místo vůbec. On to tady ten typu pětka, tam si ten inventář zase měl úplně mini, já to měl inventář. Ale mohl se regulovat. Tam bylo hlavně třeba nejvíc na vůbec mé nastrovi, když jsem tady ten Zil 5 hrál. Úplně mám tady kytku, asi možná nemám místo. Máš životy? Pozor ke mně. Počkej, jak to mám odmrknout? To je dík. Počkej. Hej, ty vole, kámo, kde mám na... Kde mám náboje? Já měl úplně plný inventář nábojů, kámo, a nemám nic. To se všechno vystřílel. Ty pič. A zmáčneš PS button a dáš vypnout hru. Jak se říká, kdy bude konec prý. Tak prý až zmáčneš PS button a vypnout. To je nejlepší možnost, no, jak tady to budu skončit. To je ono. Hej, normálně navrhuju, až tu mě tady tu hru dohrajem, tak normálně si zatleskáme ve stoje. Ne, normálně uděláme oslavu na počest toho, že už tu hru v životě nezahrajeme. No, řekneme si, jak se oba máme moc rádi, jak se milujeme a dohodneme se na tom, že už tady tu hru ani
jednou nezvědíme. Budeme jak po té bitvě, ne? Jak na konci ty vojáci se tam objímají a prostě brečejí, ne? Že to zvládli, že to přežili. Tak to budeme my tu. Ej, hoši, my se zasloužíme nějakou novou medaili. Co to kurva je zase? Kdo to kurva je? Kdo to asi či vystřelil? Kdo pak to je? To je někdo jednoduchý. Prej Memorial of Snake, ne? Co mám teď nedělat? Jesus Christ! Boží. Mám radost. Na motor vyhlejzdu, já ho nastartuju. Co to je? Co to je? Co to je? On to, ono to střílí ten motýl, vole. Dobrý, nastartováno. Tak já nedá budu hodit. On ten motýl normálně střílí. Můžeš něco špatně vlastně. Jo jo, když mám střílet, tak budu koukat na kascenu. Nejlepší. Nevím. Nebo to? Jsme nabourali nebo co? Jej, hele, běžíme jo, sermená nemá. Nemůže, kam se já? Máš granát? Ne, mám kacil. Já mám granát. Daj, vole. Pičo! Hůli! Ne? Vyváš! Měl víc, že potřebuješ pomoct! Já jsem mačkal ten křížek, vole, já mu se to dám. Protože ty když doma natahuješ brokovnici, tak se přece u toho nemůžeš hejbat. To je přece, viděli jsi člověka, který by natahoval brokovnice a hýbal se u toho? No tady ne. Ne, on jak natahoval. Mě to jde? Ne, tak nabíjel. Nebo něco. Já nevím, ale nemusí se hýbat. Ty vole, to mrtky skurvený, vole. Čumkoliv jich tady máme, ty vole. To já nevím, jestli my už máme hrabet ty hry, ale já mám teď tady u mě jako doma ty dýmy spálený. Já si bude drbe, a když máme tady ty dýmy spálený. Že ti pálí mozek, vole. Asi jo, asi teď jak se mi školí mě. To je pálený, bo tady ty hovna, vole, už nám zase běží, vole. Jo, kamera, nejlepší. To je kamerový úhel zase. Tak jo, nastartuju, co se... Aha, tak já to nastartuju. Ty vole, zase. Tak nastartuju. Dobrý, nastartováno. Tak jo, vidím. No a už nemám náboje, kámo. Ty píčovej, co to je. Jesus Christ. Už se, ty vole. Naučí jinou nenávku, ty vole. Však jsem to točil, ty blbej blbče, vole. O, výborně, jak ty to motoru. Píče, už mi srat, ty vole. To je něco plánu. Ty vůbec řídit ty, ne, když nemáš asi náboje. Ještě máme něco. Máme tady tak. Zor, no, já bych řídil, kdybych to ovšem mohl přijít. Výborně, to přijít nebudu. Super. Zase budu startovat motor. Proč ta kamera se furt mění do píči? Já už to mrdám, mané. Mě by ale zajímalo, ty vole, od kdy ty vole malej náraz? Bacha jo, bacha, tady ten kovový trám tady se houpe. Kde, nevidím. Dobrý, ono tě to minulo. Aha.
No tak já jsem nastartoval motor, piču, aby jsme zase narazili, já to jebu. To si vůbec nepamatuju, čo? Máš mini? Kámo, on vyskočil a hned mi dal. Co to bylo? Dám ti dvě tabletky. To nejde, ty vole, co to je, ty pičo? No to deserta. Smrde. Dej mu! To už nemám. Pozor! Já taky ne, kurva! Pomoč! Co se dělá? To je hra, to piči, co to je? What the hell was that? Jsou to mé prasné, mé tyhle žaluty, tyhle. Já jsem dostal zmrzlinu od sodičky. Děkuji. To já mám zmrzá, to asi asi nechýdá. Dostal jsem mrdlinu, teda zmrzlinu. díky. Ty už úplně totálně dojebaný mozek. Zase! Kámo, já už zachybu s těmi mouchama, já už fakt nevím, vole. Spider-Man, vole, nebo co tam přijde? Ale teď kombinuje on mimo toho Residenta, ohledně toho Spider-Mana. Ten druhý díl má být vážně v koupu, nebo? Má no, má, co jsem četl, tak jo, má tam být jak Spider-Man normální ten Peter, tak i ten Miles. A mělo by to být plně v kooperaci normálně. Což je super, kámo. Do toho půjdem, ne? Co ty na to? Jo, by do toho šel, otázka, jestli na to budu mít prachy. Kámo, tady to ti snad koupím i k Vánocům, když tady to se mnou dohraješ do konce. Půjdu na tu sračku? Už jenom za to, že jsi to přetrpěl. Ale reálně by mě zajímalo, kdyby mi nahradil na takovou sračku. Nej, Spider-Web. Tak víš co, já si připlatím pro sebe malou kávičku. Ty vole, dojdeme k tomu cíli. A já ti říkám, já mám mít takovou nádrž, že mám ten hajzl mám přeteče. Mám vytupím byt. Tak, a já jdu. Uvidíme se na konci. Leon was right about Simmons. I want you to run. No matter what happens. Promise me. Fine. Ah, Agent Birkin, impeccable timing. Kindly take these two into custody, won't you? They said you were involved in the terrorist attack. Is it true? What? Are they running down the street screaming it to anyone who'll listen? Answer me! It's for the benefit of the United States and global security. You can't see how killing the president is good for the country! The president's dead? Well, we had Leon to thank for that. God damn you, Simmons! Dispose of them. Still of use to us. You need to be more careful. All right. So what's the plan, hero? You think you can make it to that door? Why don't we just waste him? Because I need you to take care of Sherry. Can we wrap this up? I do have better things to do. What are you two gonna do? Protože poslední to 280. odsaz, ty. There's information on here that could stop the C-virus. Simmons wants it.
Thanks. I'll put a call into FOS, get you some protection. Now move! Go! Run! Not a chance. You promised. I lied. Co si Jirka vychcel? Proč ten Boreček takhle nefajtí, jak v té kascéně i v té hře? Jako víš co, on v té kascéně musí všichni tam proseká, víš co, a pak se vyhře a všichni tam to ne. Kámo, už to máme za sebou. Nicméně pro dnešní díl je to všechno, já vám děkuji za pozornost a pevně věřím, že se uvidíme ještě u dalšího dílu. Mějte se hezky a čau.